Tak a včera s kačerem. Dobře, no, tak já tam ty vody dávám teďka k sobě. Tady máš ty 400, ale. Tady máš ty 400. Ty pse jeden. Dostal jsem ho. Tati. Já vlastně nevím, co jsem s tím dětkem. Tati, bouchu, plítem do hlavy. To je škoda, viď? Ne, bouchu. Proč brečíte, pane? Vy! Proč brečíte? Já si jak zlejím tady piškotky. Proč brečíte? Kvůli tomu tě jsem zbobej. Řekni něco na závěr. Prasknutí čočka.